Ahoj, Ne? zdraví vás Bestman a Happy. Máme tady dneska další pohodový večer u nás v dílně. A ukážeme si, jak se nastavují tlumiče, pružiny, oleje a všechno k tomu. Máme tady dva totožní tlumiče a dneska uděláme z jednoho tlumič přetlakový A z druhého potlakový. Pokud chceme vytvořit přetlakový tlumič, dáme písnici do spodní polohy a tlumič naplníme olejem tak akorát po okraj. Aby nebylo v těle tlumiču žádný vzduch. Při spodní poloze písnice uzavřeme hlavu tlumiče a utáhneme. Většinou nám přebytečný olej vyteče dírkama v hlavě toho tlumiče. A přetlakový tlumič funguje tím způsobem, že pokud písnice zajíždí, působí na ní větší tlak a při uvolnění nám vyjíždí z písnice zpátky ven. Tohle nastavení je dobrý na onroadové podvozky, kde je hodně rovinatá dráha bez hrbolů. Takže pokud chceme vytvořit podtlakový tlumič, suneme písnici do spodní polohy, naplníme olejem. Bude to krafánek trvat. Naplníme ho až po okraj. Tak. Písnici suneme do vrchní polohy, ne úplně na konec, ne úplně na doraz. A zašroubujeme kloboučkem. Tak, přebytečný olej utřeme. A takovéhle nastavení nám zůstává v jakékoliv poloze. Jak to vytáhneme, tak nám to tam zůstane. A takovýhle nastavení tlumičů je dobrý na offroad, protože se to dobře vyrovnává s tou herbalatou tlatí. Jak je vidět, tak způsob plnění tlumičů zásadně ovlivňuje jejich funkci. Ano, když dáte přetlakový tlumič do offroadu, tak vám auto bude skákat jako koza. Náš offroadový typ je hustý olej do tlumiče a měkkou pružinu. Nikomu samozřejmě takové nastavení nenutíme, je na každém, co si zvolí. Tak, ale stejně nechápu, jak to, že když ten tlumič zasunu dovnitř, tak sám od sebe vyjíždí ven. Já to taky nechápu. Takže kdyby to někdo dokázal vysvětlit tak, abych to pochopil i já, Bestman, tak nám to klidně může napsat do komentářů. Ano, samozřejmě, takže zase někdy příště. A čau a napiš. Čau a napiš.